Čau, čau lidi, vítám vás u dalšího dílu MC na druhový, vítá vás Jardin. A dneska vlastně si postavíme farmu na obilí, protože tam ta už byla malá a já už chci pak začít farmit zvířata, abych měl jídlo do toho světa vlastně, kde zabijeme draka, pokud možno. Ale k tomu ještě dlouhá cesta, jak vidíte. Tak mám úroveň 58 a chtěl bych mít tak 85 nebo 75, uvidíme. Vlastně já už mám skoro tady to celý hotový, až na pár drobností. Udělal jsem to vlastně takhle, že jo, tady k tomu to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tadyhle mám blok, protože vlastně mě to tady nechtělo přetíct. A funguje to jednoduše. Tady mám vodu. Tady je ten blok. A pod tímhle mám piston, který se vysouvá takhle. Abych vlastně nemusel dávat taky piston. Abych nemusel utrácet slimy, protože jich moc mám. A vlastně tadyhle už jsem to předkopal. Tady stačí už natáhnout ten redstone, takže bychom to vlastně mohli natáhnout. Tadyhle bude páčka. Tak a odsaďhle to potáhneme. Tak, co tam dáme? Repeater, aby nám to vystačilo. Už máme málo repeaterů. Doufám, že to vystačí. Sem dám jeden. A už to musí stačit. Tak. A nebo radši posunu ještě. Dám ho až semhle. Tak. No. Páčky mám vlastně taky, takže to rovnou můžu odzkoušet. Ne, nemůžu to, protože by vytekla voda. Takže vlastně pod pistonem mám daný torch a k němu mám normálně navedený signál. Není to nic těžkého, jak vidíte, mám to udělaný u všech. Takhle. A problém. Kluci. Tady to by nefungovalo. Tady to musím udělat až sem. Tak, teď už to bude fungovat. Tak. A jež, tady nám teče voda. Kape spíš. Teďka si rychle dojdu dodělat ploty. A nebo ne, dojdu si dodělat ploty nějaký. Takže takhle a budeme potřebovat half bloky. Že jo, protože to je na prd tamto a budeme to muset ještě odkopat. To jsem se ještě, to vám vysvětlím potom. Tak. Takhle. A teďka uděláme šup, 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 šup. To by bylo. A ještě ty ploty. Tyčky. Šu. Kolik jich máme? Takhle, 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 takhle. Tak. A potřebuji si udělat ještě raz, dva, tři. Sekiru. Takhle. Tak. Ou, hlak. A tohle to odkopat. Protože vlastně, jak já jsem to zkoušel už předtím, tekla mi voda. A já jsem si to neuvědomil, ona se mi zastavovala takhle u tohohle. Takže to tady budeme muset dělat takovou malinkou změnu. A vlastně to uděláme takhle. Takhle to udělám.
to... Jo, a ještě takhle by se to vlastně zastavovalo. Takže ještě takhle. Tak. Uj. Je. Yeah. Takhle to uděláme. Tak. Dnes na tenhle ten díl jsem si to připravil fakt docela dost, takže nevím, jestli to však to bude dlouhý. Ale zase bych to nechtěl mít strašně dlouhý. Protože z Pauly jsem je tedy prasátka. Takže bych chtěl už dodělat tu... Nebo dodělat, já jsem vlastně ještě nezačal, takže... Vlastně není co dodělávat, ale... Ale chtěl bych se už kouknout na to farmaření. Vlastně. Takže... Tak. Takhle. A ještě by to bylo trochu vypadalo, jak to nedáme. Takhle je. A můžeme si to vlastně zkusit, jak to poteče. A teče to, takže to je super. Tak. To je jeden. Ještě udělám tohle, proto jsem si dělal ty ploty. Aby mi tam nelezly zvířata. Takže to dáme odsaďle. Takhle. Tak. Dáme takhle. Tak. Aby to dobře vypadalo. Takhle. Nevím, jestli jste si všimli, zrušil jsem tady tu, nafarmil jsem se nějaký dřevo a předělám to. Takže, abyste věděli, že to nemám, jsem chtěl říct vám. Chtěl jsem říct vám, že to nemám. Tady, jej. Kam jsem se strčil tu sekiru? Jo, tady jsem slepej. Bože. Tady to budu muset nějak ještě odkopat. Až potom. Teďka na to není čas. Čas. Protože takhle jednoduše přešli to. Přeskočili. No, já myslím... Že to můžu dělat pak mimo záběr, tady nasadit, zasadit dřevo, nebo zasadit dřevo, co to melu. Jednoduše to pak takhle. Prostě nakopu. A to znáte prostě už. Pak budu sklízet. Vlastně dal jsem se sem ještě dvířka, abych mohl procházet. Jsem ho tam. Tak. Kolik máme ještě těch plotů? Jde to? Já teďka budu potřebovat udělat 6 dvířek, myslím, že to je. Vlastně přidal jsem si semhle bedny. Do níž dávám nějaký ty výdělky. Abych to u sebe netal zbytečně hodně. Tak. Tadyhle to pak doděláme mimo záběr. Ale jo, proto jsem si chtěl. Chtěl jsem si udělat ještě... ty dvířka, 6 dvířek jsem chtěl, že jo. To je vždycky nejlepší, když pro něco jdu a nemůžu vzpomenout pro co. Mám si radši 10. Teďka si nejsem jistý, jak se to kraftí. Jestli
takhle a takhle, nebo ne, tak obráceně. Určitě. Jo. Takže ještě pět jich potřebuju. Pět. Ježíš. Kriste, panu. Blázním se z toho. Bude to teďka stačit. Šest. Jo. To nám stačí. A ještě si udělám radši nějaký teploty. Když jich nebude moc. Ale... A koukám, že venku je... Že se venku zatmělo, takže... Takže se skočím ještě vyspat. Jo, udělal jsem si tady podlahu. Teda ne celou, chybí mi ještě kousek. A tadyhle si stavím na... Vlastně na bedny. A změním vlastně i podlahu i to, aby to k něčemu vypadalo. Dodělal jsem ten vršek. Ten strop bude z vlny. Uvidím ještě jakou barvu. Tak. A teďka se koukneme na to vlastně, co jsem tam provedl zatím. Hopy, hopy, ty hop. Hop, hop, hop. Takže zatím jsem to udělal takhle, pak mi došly ploty. Takže to dodělám tady. Šup, šup, šup. A mám tady vlastně tři chodky a vevnitř to je 10x10. Takhle to je 10 boků. A semhle taky. Takže uvidím, snad jsem to, já jsem to totiž ještě neskoušel. Já chci dát vedle sebe dvě ty, myslíme to, já nevím, dvě ty dvířka, aby se mi sem pak líp vháněly. Jo, jde to. Takhle dvě otevřu, mám tady dvě kostky místa. Takže to je lepší podle mě. Na vhánění zvířat. Tři. Dva, tři. Šup, šup. Tak a ještě jednu. Doufám, že jsem spočítal dobře ty zvířata. Protože udělal jsem zatím tři chodky. Moc torčí nemám, takže je hodím tam, kde mám ty dvířka. A nebo bychom tam mohli hodit ty redstone, to by bylo lepší asi. Bych viděl, kde jsou. Zady a tady. Abych to pak zbytečně hledal. Tak. Stylový. No a teďka nám zbývá vlastně nalákat nějaký zvířátka a dělat lásku. Takže to bude zajímavý. Já si koukneme se ještě sem, jestli mi tam zase nějaký nepřibyl a prasátko, takže to jde hnedka. No já vždycky, když odejdu, tak mi tady nejsou. Vlastně to jsem neřekl, jenže já jsem tady je zabil, ne? A najednou vidím Enderman, tak říkám, tak to je snadný. Tak jsem do něj dvakrát třísknul tímhle tím mečem. A zůstal ve spawnu se vedle mě, bouknul do mě jednou, zase jsem do něj prásknul dvakrát. Se zase to a zabil mě. A měl jsem už asi 45, tady jsem sem přišel, tak jsem tam měl už jenom 11 orbů vlastně, bylo těch expů. Tak to mě docela naštvalo. Takže jsem to jel vlastně od 11. Když jsem měl už asi 45. No jinak to dělám tak, že prostě nechám puštěnou hru, jdu kouknu na televizi, ono mi tam za chvíli napadá asi
Nevím, 20, mi tam spadne, tak je seřežu. Přibydou mi jeden až dva levely. Ze začátku mi teda přibývaly jeden až dva, na ke konci jeden už jenom. Už, a třeba ani ne už. Pojď. No pojď. Na co koukáš? Mám tady pro tebe, to je pro tebe. No, no, to je pro tebe. No, nechtěj, já si pro tebe přijdu potom. Mně zatím jedno prasátko nestačí, ale... Třeba se oplodní sám, protože... Sám o sebe? Jak vlastně nevím, jestli to je on nebo ona, že jo? To nevím, takže... Třeba oplodní sám sebe? A když z toho budou debilní prasátka, tak mi to taky nevadí. Protože přijdu. No, přesně k tomuhle jsem to dělal. Přesně kvůli tomuhle, abych se vyhnul nějakým starostem, jaké jsem dávat. Ty už seš tady dlouho, tebe už jsem viděl. Takže pojď. No pojď. Pojď. No pojď. O, kam utíkáš, co jsem ti neudělal já? Pojď. No jo, to bude dobrý. To bude dobrý. No, tebe zabíjet nebudu. A do prdele. Co to bylo? Pane bože. Ježíš, já se z toho picnu, jestli tam budu, kdyby tam bylo aspoň 40, ale jestli tam bude zase nějakých 20. Ty vole, jak já se tam dolů dostanu. Vodu, potřebuju vodu. Kruci. Já jsem tam vlastně kopal dolů, já jsem takový bůh, že jsem to nahoře nezadělal. Co, čertvem ty věci, ale ty jo. Mně jde o ty expy, když jsem tady jak vůle sbíral. Ale tady mám vodu, takže to vemu. Jo, já budu brečet. Prosím, neutíkejte mi, expíčci. Já už jsem skoro u vás, děti moje. Už tam skoro jsem. Už tam skoro jsem, ano. Ty to si ze mě děláte srandu. Jo. Tak to je krutý. To je moc krutý. Když jak vůl se mi sbíral, strávil u toho tak dvě hoďky. Co dvě hoďky to díl? A ještě se... A to jsou prostě takovýhle faily vždycky, když natáčím. Můj bože. Teďka se budu 2 hodiny kopat nahoru. Co jsem říkal? Čertvem ty věci, ne. Ono, tyjo. Expy. Prdeli. Ne. Teďka mi dojde krumpáč ještě a... Bože. Teďka se mi tady budou spawnovat ještě... ty sviňáci. No nevadí, no. Přežil jsem to jednou, přežiju to i po druhý.
Zase taková doba, než to nazbírám, já budu brečet. Proč jenom na já? Proč jsem takovej vůl? Já jsem tady nechal tu díru. Kvůli ovečce, kvůli vlně. Kolik tam bylo? 50. Kolik jsem přišel? No to se nedá spočítat, že jo? Protože já teďka nazbírám do 30, to jde jak prd, že jo? Ale co potom? U ty 40, přes 50. To je něco. Tak, ovečko. Ty jsi mě teda vyšla pěkně na draho. Kdyby tě tady sežrali ještě vlci. Neparej tam! Jo. Nechcem spadnout znova. No jo no. Pojď. Tak pojď. Ježíš, tam je pes. No. No. Sedni si. Tak já myslím, že dojdu ještě pro jedno prase a dáme střih, protože mi úplně přišla nálada. Tyjo. Já se z toho zblázním. Fakt, že jo. To je krutý. To je hodně krutý. Tak kde seš ty prase? Já chci dělat lásku. Hej, prase! Ty tlustý prase. Ty prase. Tak jsme zpět. Omluvte malý střih. A teďka si dáme k večeři tady tu haldu. Takže je pozabíme. To miluju tohle. Jo, to je krásný zvuk. Tak. Lužíme si nějaký zbytečnosti. Jak vidíte, byl jsem se tady prokoukat. Musel jsem dát střih kvůli... to je vlastně úplně jedno kvůli čemu. Musel jsem dát prostě střih. A vlastně jsem vám neřekl, že takhle jsem to trochu vychytal. Je to vlastně to, že tady mám pistón. Já bych vám to ukázal nějak, aby to bylo vidět, takže je to trochu blbý. Mám pistón ze spoda, ten se mi vysouvá, to funguje jako ty dveře. A pak jsem přidal píst tamhle nahoře a na tom je daný sklo, že oni mi vlastně, když jich tady jezdilo hodně, tak se pak tamhle topili v lávě. Teďka mi takhle vyjede, tamhle ten pistón, tady ten se zasune. Ukážu. Vidíte, ten se vysunul nahoru. A tady ten se zasunul, takže teďka budou padat do lávy všichni. Teďka se jim nějak nechce, koukám. Nevadí. Já to zase pustím na zpátek. Vidíte, ten proud nahoru se hodil, tadyhle jsem to trochu musel upravit. A upgradenul jsem ještě tohle, přidal jsem cedulky. Vlastně každý. Takže teďka by to mělo být rychlejší asi. Pořád nám prší. Vidíte, přidal jsem
tady plot a už jsem sem nasázel ty tyto obilí, takže možná potom na tom díle ještě se sklidíme. Teďka si chci dodělat ještě nějaký ploty a vzít si sebou. Tadyhle to dáme upíct. Tak. Dáme si upíct to kuřátko. Uložíme si nějaký zbytečnosti. A já chci dodělat ještě... Zapomněl jsem, já věděl, že na něco zapomenu a zapomněl jsem na... Vlastně na slepice, že jo, takže musíme dodělat ohradu pro slepice. Juhuš, tyjo, co jsem to udělal, udělal poklopy. Oh my god. Oh my god. Teoreticky bych jich potřeboval 40. Mám jich 39 ještě, no, takže poklopy uložíme, no. Malý fail. Byl jsem i těžit, to nevím, jestli to už bylo v tamtom minulém díle, nebo v tomhle až. No ale to jedno. Tak. Čtyři, no to nám stačí vlastně, já to úplně nepotřebuji tolik. Tak, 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 tak. Přesně akorát. A vemu si nějaký vejce. Vejce, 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 kde jsou? Tadyhle. Tak, a ještě budu potřebovat nějakou hlínu. Dneska vlastně chtěl bych udělat i tu farmu teda na ty melouny a pumpkiny. Obyčejnou farmu. A ještě vlastně bych potřeboval na tyjo, vymáčkej se. Na ten sugarcane. Tady mi budou určitě vadit ty stromy, já už to vidím. Mám, jo, mám u sebe se krku. Tak. Já mám teďka strašně málo FPSek. Teďka mám asi 26 FPSek, což je krutě přísně málo. Takže omluvte za lagy. Ještě tady ten strom. Tyjo, ještě jeden. No, no, no. Tak. Musíme tady to dodělat ještě. Kde nám začíná tady? Tadyhle nám začíná, dobře. Takže nám tady bude určitě hodit ještě tady ten strom. Takže pokácíme ještě tohle. Kolik, nemusím to dělat tak ohromně velký, protože tu cestičku budu mít úzkou mezi tím. Tak proč to dělat strašně velký? Prčic.
Tak. Já nevím. Takhle to je. Jeden, dva, tři. Jo, radši jako čtyři. Ještě. Jeden, dva. Tady jeden, dva, tři, čtyři. Tady mezera. Tady to budu stavět. Takže to je jeden, dva, tři, čtyři, pět, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, to je. Takže takhle. Ještě potřebuji. Takže takhle. Ouj. Ježiš, toto jsou faily. Kde mám nějaký torče? Jenom tři? Takhle. Jsem rovnou hodím výška. Tak. Je, já to určitě. Jo, že to má být jeden posunutý. Takhle. Redstone torče. Tak. A teďka můžeme veselé. Vajíčka. Ou. Tak to je dobrý, no. Oh my god. Oh my god, oh my god. Tak, to je něco tohle, to je něco. A ne, já ještě nechám rozmnožit tyhle. Když už nic, že jo. Jak vidíte, už jich tady mám celou dost. Tady ty dvě. Tady, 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 tady. A já je všechny, kašu. Ať se spáře jak chtějí. Tak. No, oni nám už vyrostli. Všichni, co koukám. Tady dva, tady, tady. Tak, jeden tady je lichej, takže má smůlu. No. Jo. Něco podej. Takhle. Tak. No a ještě mi teda chybí tady ten jeden, no, na kuřáta. A jinak už to začíná se rozrůstat, no, takže to je fajn. No, dnešní díl byl takovej failovej, ale to se občas stane. Moje zpestření, no. Momentálně mám 29, co jsem koukal na záznam, tak už jsem měl 59, tyjo. Kruci. No ještě nám kusek chybí. Klejeme si počkat.
to asi ne. Ještě kusíček, aby vyrostly. Hele, vodní. A zombík někde tady je. Nevadí. Tak. Najíme se konečně kvalitního masa. Už mi to fakt chybí. No, konečně. Jsem se trochu najet. To je fakt hrůza. Co je? Jo, to jsem vybral. Tady tam mám masíčko. A tady mám kuřátko. Fajné. Tak. Rád bych šel někam na lov kuřat. Ale... fakt nevím, kde ty kuřata mám vzít. Oh, creeper. Nechci tě. Já myslím, že byly kuřata přece tady vlastně. Mě nenapadlo, blbce. Prosím, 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 prasenu. Jo, kuře, konečně. Jedno. Jedno ubohý kuřátko. Tak pojď. Dobrý, no. Dobře. Tak tam navedeme to jedno kuře teda. Kde mám? Mám, doufám, nějaký. Jo. Tak, to si skvěle nechám, jestli si to vypadne, zkusíme to. No, a v příštím díle byste si mohli kouknout do netru. Co je na to? Já myslím, že by to mohlo být hodně kruto přísný. Koukneme se do nedru. Doufám, že tam bude kousek od nás ten hrad. Jež kam to jdu. A nějaký ty věci bychom si mohli od tam teď přinést, aby jsme mohli dělat selektvárky. Že jo? A pak se kouknout konečně za tím drakem, ale chtělo by to ještě nějaký právě brnění a tak, takže to ještě chvíli trvat bude. Tak pojďte. Ale tebe nechci, takže tě zabiju. Pojď. Pojď. Neříkej mi, že když viděla, jak jsem zavražil kuře, že se ti najednou nechce. Tak pojď. Slepičko. Co moc pomalý. Co tam vyváděj? Zblázněné ty prasata, ne? Oni mají takovou velkou tu, ne, a prostě mlátí se tam v jednom rohu. Blázni. Takhle. No. A teďka zkusíme omyl nebo risk. No, ne, vlastně to je blbo. Tak co myslíte, z jednoho? Tak skvěle někam spadne. A nic, takže máš, že jsi tady sama. Sama slepičko. A co vy už byste zase chtěli? Nechtěj, nechce se jim. Nechce se jim, nechce.
Ale přece jenom něco tam to vypadne. Co vy? A vy? No. Ne! Ne! Tak to je. To je na prd, co? Ty, protože ty za mnou nepůjdeš určitě. Víš? Nechce za mnou. Ach jo, sedlátko. Ty jsi rychlý. Tak, a to je z dnešního farmářského a ztrátě expovýho dílu. Všechno. Já jsem se naučil takový fígl, koukejte. Předkláním se ti. To bys taky předkláním. Ano. To je hustý. Je to vidět i takhle. To nebude vidět určitě. To vypadá, jak kdybys do něčeho mlátil. Ježíš, ty jo, ty se to sekáš hlavou. Blázne. No, a to je teda úplně všechno. Takže se mějte, čau.